Ahoj, já jsem Láďa Angelovič z kapely DetaTap a vítám vás na našem YouTube kanále. Po 22 letech opouští fotbalový klub Arsenal Londýn jeho loděvod Arsene Wenger. Skóre 3 tituly a 7 triumfů v FA Cupu. Navíc ten poslední titul v roce 2004 získali kanonýři unikátním způsobem, bez jediné porážky. No řekněte, kdo z vás to má? Ale poslední dobou se Arsenalovi moc nedařilo a tak spousta fandů Arsenalu jistě očekává nový svěží vítr v kabině, ať už ho přinese kdokoliv. Ale bacha, my, fandové Manchester United, dobře víme, že taková prudká změna na postu manažera po tak dlouhé době může s týmem pořádně zamávat. Ať je to jak chce, Arsene Wenger nebyl jenom osobností Arsenalu, ale celý Premier League. Takže se sluší se s ním pořádně rozloučit. Ahoj Arsene a děkujem za kapelu DetaTap, se s váma loučí Láďa Angelovič a odebírejte tenhle kanál.